Zdravím všechny příznivce westernu, v tomhle videu se naučíme taneček It's So Easy a pokud máte rádi film Krotitelé duchů a hledáte taneček na dušičky nebo Halloween, pak tohle video je přesně pro vás. Taneček má 32 kroků, tančí se na dvě stěny a to je ode mě asi tak všechno. Jdem na to! Začínáme od pravé, vajn, tedy křížení pravo. Krok, křížím zadem krok. Ťuk, takže doleva, krok, křížím zadem krok. Ťuk. Půjdeme dopředu, krok, ťuk, plus lesk. Krok, ťuk, krok, ťuk, zpátky, následuje dvakrát krok, sum, krok, zášlap, vpravo a zpátky. Krok, sum, krok, zášlap, krok, sum, krok. Zášlap a je. Dvakrát pivot, takže nakroč, otoč a jazzbox nebo po našem čtvereček. Raz, dva, tři, čtyři. Celý tanec dáme znova. Krok, křížím, krok, ťuk, krok, křížím, krok, ťuk. Dopředu, dopředu, zpátky, zpátky, krok, sum, krok, zášlap, krok, sum, krok, zášlap, otočím, otočím, švéček. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, raz, dva, tři, čtyři, pět, a šest, sedm, osm, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Jdeme zkusit ruku. Užijte si Halloween nebo případně rušičky, to je na vás. Zatím!